pojem radioaktivita máme většinou spojený s jadernými elektrárnami nebo s atomovou bombou. Je to však vnímání neúplné. Radioaktivita je nedílnou součástí vesmíru a tím pádem i naší planety. Radioaktivitu objevil Henri Becquerel a to u přírodní látky v solích uranu v roce 1896. Radioaktivita je vlastnost látek vysílat neviditelné záření. Radioaktivita je samovolný proces, kdy se nestabilní atomové jádro určitého prvku jednou nebo více přeměnami změní na lehčí a stabilnější jádro. Jde však již o jiný prvek. Během procesu se uvolňuje záření, což jsou částice vyzářené během přeměny jádra. A co rozhoduje o stabilitě nebo nestabilitě daných jader? Vzájemný poměr počtu neutronů a počtu protonů v jádru. U lehkých jader jsou stabilní izotopy s blízkým počtem protonů a neutronů. U těžkých pak počet neutronů převážuje. Uhlík je lehký a jeho první stabilní jádro 12C tak obsahuje 6 protonů a 6 neutronů. Druhý stabilní uhlík 13C má pak neutronů 7. Jak je vidět, atomy daného prvku mají stejný počet protonů. Mohou však mít různý počet neutronů a označují se jako různé izotopy daného prvku. Uhlík má dva stabilní izotopy, 12C a 13C. Všechny ostatní jsou radioaktivní. Jiné prvky mohou mít stabilní izotop jeden nebo i více než dva. Přesto mají všechny mnohem více těch radioaktivních a prvky těžší než bismut jsou pouze radioaktivní. Existují tři základní typy radioaktivity. Alfa, beta a gamma. Při rozpadu alfa se vyzáří částice alfa, což je vlastně jádro hélia se dvěma protony a dvěma neutrony. Takovou radioaktivitu mají těžká jádra, třeba právě uran. Jde o záření s pomalým pohybem a malou pronikavostí jeho částic, Záření alfa může být pohlceno hrubým papírem nebo několika centimetrovou vrstvou vzduchu. Naproti tomu při přeměně beta se vyzáří elektron nebo pozitron, což je antičástice k elektronu. Elektron nebo pozitron ztrácejí v materiálu energii pomaleji a stínění před tímto zářením musí být silnější. Postačí však i relativně tenký kovový plech. A nakonec záření gamma, to je elektromagnetické záření vysoké frekvence neboli proud velmi energetických fotonů. Při radioaktivitě alfa nebo beta často vznikne jádro s přebytkem energie a té se právě zbaví rychlou emisí záření gamma. Radioaktivitu alfa a beta tak doprovází radioaktivita gamma. Záření gamma je nejpronikavější a k jeho odstínění je potřeba tlustá vrstva, nejlépe olova. Tak, a nyní se podíváme na přírodní radioaktivitu. Ta je dvojího původu. Za prvé, zde zůstaly radioaktivní atomy, které vznikly ve hvězdách a mají hodně dlouhou dobu života. Mezi ně patří například oba izotopy uranu, které na Zemi jsou. Uran 235 a uran 238. Uran patří k těm běžnějším prvkům. Nejvyšší intenzita záření produktů jeho rozpadu byla u nás naměřena na Vysočině a na Třebíčku. Ale to je pořád nic proti horským oblastem centrálního masivu a jeho západu Francie. A nebo italským oblastem Lácio a Campania. A vůbec nejvyšší hodnoty záření z uranových a thoriových rud, které jsou až stokrát vyšší než u nás, byly naměřeny v Keralaře v Indii, brazilské Guapary nebo v deltě Nilu v Egyptě. Velmi těžkým jádrem, které se rozpadá alfa rozpadem, a to pomalu, je Thorium 232. Uran a Thorium stojí na začátku řady rozpadů, které obsahuje i radioaktivní radon. To je plyn, se kterým se musíme často vypořádávat při stavbě domů na některých typech podloží. V budovách se může kumulovat. Obranou proti němu je sanace domů a dostatečné větrání místností. Radon jako alfa zářič je nebezpečný, když se dostane do našeho těla vdechnutím. V ostatních případech nás od jeho škodlivých dopadů dostatečně chrání pokožka. Mezi jádra z počátku sluneční soustavy však patří i lehká jádra, jako je třeba izotop draslíku 40. Ten je beta i gamma radioaktivní. Tak a druhým zdrojem radioaktivních izotopů prvků je kosmické záření. Do atmosféry Země přelétají z vesmíru s velmi vysokou energií hlavně jádra vodíku, protony. V atmosféře tříští jádra atomů vzduchu. Většina atomů ve vzduchu jsou lehké. A tak jsou lehké i vzniklé radioaktivní atomy. Jde například o radioaktivní těžký vodík, tedy tritium a izotop uhlíku 14. V interakci kosmického záření vznikají také elektrony a myony, těžší sourozenci elektronů, což je složka, která proniká hluboko do atmosféry a ozařuje nás hlavně ve vysokých horách a při letu ve vysokých výškách. Některé prvky s přírodními radioaktivními izotopy jsou však důležitou součástí živých organismů. Je to třeba radioaktivní uhlík 14 a zvláště radioaktivní draslík 40. Ten je významný zářič gamma a tak je každý z nás tak trochu radioaktivním zářičem. Jestliže chceme zjistit míru zdravotního dopadu o záření na konkrétní organismus, musíme změřit jeho intenzitu. Ta se měří přístrojem zvaným dozimetr. Jím určená veličina se označuje jako efektivní dávka a její jednotky jsou sieverty. Pojmenování nám připomíná průkopníka radiační ochrany a švédského fyzika Rolfa Maximiliana Sieverta. V průběhu roku ze zmíněných přírodních zdrojů radiace v České republice obdržíme průměrnou dávku přibližně 2,5 tisíciny Sievertu, tedy 2,5 milisievertu. Z umělých zdrojů, ve kterých převládá lékařská terapie a diagnostika, dostáváme v průměru jen pětinu efektivní dávky z přírodního pozadí. Nicméně, buďme v klidu, život se vyvíjel při násobnějších dávkách a jsme na ně zvyklí. Dávka záření, která by už mohla v budoucnu negativně ovlivnit naše zdraví, je 50 až 200 ms, i když při jejím rozložení do delší doby jen s velmi malou pravděpodobností. Teprve rychlé ozáření, přesahující jeden sívrt, nás však silně ohrožuje hned. A to nemocí s ozáření. S velmi intenzivním zářením, které představuje riziko, se můžeme potkat v jaderné energetice nebo ve vesmíru. Takže kdybyste si náhodou udělali výlet třeba na vesmírnou stanici ISS, tak pozor na to, jo? Radioaktivita se také využívá v lékařství, diagnostice i terapii hlavně nádorů. zemědělství nebo v potravinářském průmyslu je používá na kničení bakterií, plísní i jiných choroboplodných zárodků. V archeologii se zase pomocí radiouhlíkové metody zjišťuje stáří látky díky množství radioaktivního izotopu uhlíku v ní obsažené. Radioaktivita sice vyžaduje potřebný respekt, ale není to nic, čeho bychom se měli zbytečně obávat. Potřebujeme jen vědět, jaký přístup vyžadují různé okolnosti. Bojí se jen ti nepoučení. A těm z vás, kteří mají pocit, že mají o radioaktivitě stále málo informací, doporučuji další studium. Třeba v tomto oboru zazáříte zrovna vy. Ciao!